Ahojte lidi, tady Leviska a vítám vás u mého prvního vlogu. No, nebo spíše takové menší informačky. Předpokládám, že to bude tak 3minutový nebo 2. No, tak. Řeknu vám, jaké hry budu hrát a něco o mně. Prostě představím se vám, takhle vám to řeknu. No tak. Budu hrát nejspíš Minecraft, Happy Wheels, Amnéziu a možná někdy Slendermana. Pokud chcete, tak budu vám i zpívat v karaoke party. No, budu ráda, když mi budete posílat nějaký Minecraft servery. Mohla bych s váma i natáčet. Mně to je úplně jedno. Klidně s váma budu i natáčet. A já moc z těch serverů nemám, tak poprosím, aby to bylo na verzi 1.1.4.2, pokud se nemýlím, teďka je. No tak. A něco o mně. Tak, moje pravý jméno je Tereza. No. Je mi 11 let. Jsem holka, to už jste asi poznali. No tak co dál? Bydlím v bytě s mojí sestrou. Sdílím pokoj se svojí sestrou. Jestli chcete, tak já vám v příštím vlogu ukážu i můj pokoj. To rozhodněte, vy prostě napište do komentářů. No já nevím. Tak chodím do 6. třídy. Je mi 11, teďka nevím, jestli jsem to už zmiňovala. No. A co ještě třeba? Natáčím na noťasu. Nevím, jestli budu natáčet s kamerama, ale teď jsem právě na noťasu. No, někdy budu natáčet i třeba na našem rodinném kompu. To je v obýváku hodně výkonný, takže tam se mi vůbec nebudou sekat nějaký hry, jako třeba je Minecraft nebo Happy Wheels. No, já nevím, tak třeba to ještě. Já nevím, co bych ještě říkala, no tak to už je snad asi všechno. Co bych vám řekla? No tak lajkujte, sdílejte, odbírejte mě, sdílejte videa a pište komentáře. To je jediné, co vám ještě k tomu můžu říct. Takže nashledanou, nebo čau u příštího vlogu a uvidíme se příště. Čau.